My jsme na dupe transport, Rakmene, jsi to ty? Čau Vašku, jsem to já, jak to prosím tě vypadá směr Brno? Hele, je to čistý, občas jde nějaká bába do Kauflandu, tak dávej pozor. A jak to vypadá směr Olomouc, prosím tě, teď jedu na Olomouc. Litovali jsou tam dva osobáky, osoby bávej na to. Pozor. Dobře, díky moc. No nic, hele, už tě špatně chytám, tak se měj, zdár.